Domov legendárních hráčů, pro fanoušky posvátné místo, atmosféra, která vás pohltí, to a mnohem víc je stadion na Letné. A já vám dnes ukážu všechny jeho kouty. Ahoj, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás točíme nová videa o zajímavých místech a věcech v Praze, ale i jak se zorientovat na realitním trhu. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme! Domov fotbalové Sparty a jejich fanoušků. To je stadion na Letné, kterému se budeme věnovat v tomto videu. Zlí jazykové říkají, že fotbal v České republice netáhne. To ale může tvrdit jen ten, kdo ještě nebyl na Spartě. Vyprodané zápasy už rok v kuse mluví za vše. Jako permanentkáři a obyvatelé Letné nevynecháme se synem jediný zápas a mohu potvrdit, že chodit na Spartu je prostě nádherný zážitek. Ukážeme vám atmosféru stadionu při utkání, ale nahlédneme i do zákulisí, kam se jen tak někdo nedostane. Já už se nemůžu dočkat, vy doufám taky ne, tak pojďme na to. Chodit na fotbal je hlavně o vytváření společných zážitků, ať už s kamarády nebo jako rodina. Ta sváteční chvíle, kdy Sparta hraje, začíná už několik hodin před zápasem v okolních hospůdkách. Je totiž potřeba se dobře naladit, aby mělo to fandění správnou tóninu. Tak na zdraví, na Spartu! Fanoušci se na stadion přemisťují tak hoďku před zápasem. My jsme ale dorazili ještě o něco dřív, to abychom vám ukázali zázemí, do kterého za chvilku dorazí hráči. Je to právě tady, kde se konají tiskovky, na kterých trenér a hráči odpovídají na dotazy zvědavých novinářů. Jsou tu také vystaveny získané trofeje, tuhle možná znáte. Ta je za poslední vyhraný titul v roce 2023. Teď je čas se přesunout do šaten a připravit se na zápas. A je to právě tady, kde se rozebírá taktika na soupeře. Hráči dostávají poslední pokyny a tak je tu trenér pořádně namotivuje. Každý tu má svoje místo se jmenovkou. Je těsně před zápasem, tak je to tady pro hráče perfektně připravený. A to včetně oblíbené chuti limonády. Mejdr má rád modrou a třeba Kuchtič má rád žlutou. Už bych měl asi jít, aby mě při tom šmejdění nenachytali. No a když jsou hráči připraveni, jdou pak chodbou až na hřiště a na svoji lavičku. Na Letné hraje Sparta už od roku 1917 a současnou podobu má tenhle svatostánek od roku 1994. Až budou plné ochozy, bude tu přes 18 000 fanoušků. Před stavbou stadionu se sem vešlo dokonce 35 000 fandů. Bylo to ale na stojáka. O fanoušcích se říká, že jsou 12. hráčem Sparty. A je to každopádně pravda. To za chvíli uvidíte sami při zápase. A když se zrovna klubu nedaří, tak v žádném případě nepolevují. Ba právě naopak. Podporují hráče ještě víc. A tak se letci právě i za jejich pomoci povede obrátit nepříznivý vývoj zápasu. Ještě máme chvilku času, tak vám stihneme ukázat pár dalších zákoutí stadionu. Tohle místo znáte možná z médií. Jsme ve Skyboxu a právě odtud je slavnostní společná fotka hráčů spolu se sportovním ředitelem Tomášem Rosickým, když podepíší s klubem smlouvu. Než zhoustne atmosféra, myslím si, že je ten správný čas zajít na místo, odkud je výhled nejlepší, na novinářskou lávku. Tady při zápase sedí všichni komentátoři a reportéři, mají tu ten nejlepší přehled. Právě tady jsou taky kamery, díky kterým můžete zápas sledovat v televizi. Přesunuli jsme se do prostoru, který patří výhradně fanouškům a kde se můžete posilnit, když vám z toho fandění vyhládne. Největší hitovky jsou tu klobása a pak něco, čemu se říká cigáro. Je to bageta, ve které je tenhle dlouhý párek, posypaný cibulkou a můžete si dát na to hořčici nebo kečup. Já mám radši hořčici. Za chvíli bude výkop, tak si pojďme už sednout. Naše místa jsme dneska dostali hned vedle lavičky. Takhle blízko jsem ještě nikdy nebyl. To je něco. Naše stálá místa máme tamhle nad kotlem. Což je taky super, protože spartianský ultras fandí úplně nejvíc. Energie je tam jedinečná. Jsou za námi první vteřiny zápasu a fanoušci jedou na plný obrátky. Dneska hrajeme s Hradcem
A i když Sparta je favoritem, výhra není nikdy jistá. Gól v 16. minutě, to dneska vypadá nadějně. Klasická Harasinovka a je to 2-0. Nebejt toho gólu Hradce v poslední vteřině, tak by to byl dokonalý zápas. Jestli je na Spartě něco skutečně krásné, tak je to upřímná děkovačka na konci zápasu. A tak každý zápas končí s krásným pocitem, díky kterému se už těšíte na další. Tak co říkáte na dnešní video? Líbilo se vám? A máte něco dalšího, co byste chtěli ke stadionu doplnit? Napište mi to všechno pod video. A pokud byste chtěli o stadionu vědět ještě víc, určitě zajděte na komentovanou prohlídku, kterou Sparta pořádá. Odkaz na ní najdete pod videem. Je fakt povedená a dostanete se na všechny místa, která jen tak navštívit nemůžete. A samozřejmě zajděte si na zápas, protože to je teprve neskutečný zážitek. A když už jsme u těch zážitků, kde najdete tu nejlepší pražskou šunku? Řezník Franta nás vzal nejenom do výroby, kde jsme to sami vyzkoušeli, ale taky na ochutnávku. Ideální posilnění před zápasem nebo po něm. Odkaz na video najdete dole v popisku. Na tomto kanále pro vás každý týden připravujeme nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Budeme proto rádi, když náš kanál budete odebírat. Děkujeme a těšíme se zase příští týden ve čtvrtek. Na viděnou!